Dobrý den, právě startuje Express města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co se děje u nás ve městě. Kvůli rekonstrukci se děti ze 2. stupně základní školy Úprkova v Hradci Králové budou muset od 1. září přesunout do budovy v Lipkách. Během 11 měsíců tady stavbaři vybudují nové učebny nebo instalují zelenou střechu. Základka je se svou budovou nejstarší v Hradci Králové a chodí sem zhruba 460 žáků. Díky rekonstrukci tady vzniknou nové odborné učebny. Fyziky, chemie, přírodopisu a výpočetní techniky. Nad tím vším bude pochozí střecha, kde z jedné třetiny bude zelená zahrada a zbytek budou zase učebnové pavilony a případně prostor pro děti o velkých přestávkách. Modernizace školy vyjde město zhruba na 56 milionů. V tomto případě má v plánu žádat o podporu z IROPu. Je tam dotace 60-70%, ale uznatelných nákladů, zejména kvůli dotaci, jsme urychlili realizaci této školy. Budova bude po dokončení bezbariérová s výtahem. Děti by se sem měly vrátit v září 2023. Po centralizovaném krajském asistenčním centru pomoci Ukrajině, jehož jednotlivé složky nyní služby běžencům poskytují ve svých sídlech, končí v Hradci Králové další instituce tohoto druhu. Posledního srpna ukončí provoz adaptační skupina, kterou v dubnu pro děti uprchlíků zřídil magistrát. Zařízení mělo nejmenším utečencům před válkou pomoci s adaptací na nové prostředí a také s výukou češtiny. Během svého fungování se takto adaptační skupina postarala o desítky dětí. S koncem prázdnin pozbývá smyslu. Ukrajinské děti totiž nastoupí do zdejších škol k běžné výuce. Hradec Králové letos přišel o dvě velmi významné akce, neodmyslitelně patřící do kalendáře života ve městě. Neuskuteční se slavnosti královny Elišky, které město podpořilo dotací 700 tisíc korun. Pořadatelé se ale rozhodli letošní ročník zrušit a dotaci vrátili. Konat se nebude ani oblíbená letecká přehlídka CIAF. Jeho uskutečnění vystavila stopku situace na Ukrajině, vývoj cen pohonných hmot a inflace. S blížícím se příchodem školního roku budou městské linky MHD v Hradci Králové jezdit podle nového systému. Dopravní podnik zavádí takzvané taktové řády. Změna nebude mít vliv na počet spojů, ale na intervaly jednotlivých linek. V taktovém jízdním řádu jezdí autobusy a trolejbusy v pravidelných časových odstupech. Je to pravidelnost té linky, takže pokud se podívám, že jsem dneska nyní na magistrátu a chci jet zpátky do dopravního podniku, tak už předem si pamatuju, že 03, 23 a 43 to odjíždí směr Slezské Předměstí a tím, že se dostanu vlastně každých 20 minut v letním jízdním řádu do dopravního podniku. Úpravy dopravní podnik města Hradce Králové chystá na 20 vybraných linkách. Od září se zatím budou týkat prvních 7, konkrétně těch, které nejezdí přes křižovatku Fortna. Ta stále prochází kompletní rekonstrukcí. Snaha je zjednodušit tak, aby si lidé nemuseli pamatovat jednotlivé časové údaje, ale aby věděli, že jejich autobus pojede v daném pravidelném intervalu. Dopravní podnik zároveň chystá ke konci letošního roku pro cestující nový odbavovací systém, který bude nejen v autobusech, ale i na některých zastávkách informovat o příjezdu či zpoždění spoje. Patrik Andejsek, televize V1. Z dnešního Expressu je to pro dnešek vše. Mějte hezký zbytek prázdnin a za týden opět na viděnou.